Ahoj, jsme zase venku na trailech. Teď jsem se před chvilkou svést poprvé na Trensu 27,5. Už jsme měli na test Trens SX, tohle je trošku lehčí záležitost s vidlicí na 140 mm zdvihu. 27 kola, jasný, vzadu 140 mm zdvihu. Kolo je parádně vybavené na XTčku, foxácký pružení. Giant komponenty hodně povedený, ale kola jsou hodně super. Hodně se mi líbí brzdy, řazení očima na jasný klasika. Teleskop série vyvedený rámem, taky moc pěkný. Bike se jevil hodně hravej, těším se, až se na něm svezu pořádně. A víc o něm se dozvíte v následujícím Dirtbikeru.